tu do prdele to jedno. Oči svě. Kolik jsem do něj dal? 100? Ne. 7. Hovno! Prostě. Kde je to salto ještě jednou? A to si vrtím rukou. Kluci, nevíte, kolik stála tam trampolína? Takže rodiče přijde se doubit. Skákej, natáčím. Abychom kradli rejže. A to salto dozadu nebude lehčí, ne? Nebude, ale musíš jenom zvyknout na tu trampolínu, jak to skáče. To To je strašně, jako prosím prostovné. No, já bych... Musím se strašně jakoby... Jako dopředu je to lehký, ale... Že uděláš na místě, jak to víc, jo, ale dozadu musíš prostě mít 2 metry, jo. Fakt, ale to bych chtělo mít doma a uděláš to za chvíli, ty vole. A když jsem je nahoře hotel Ještě jednou, ty vole. Udělal ho. Ebřík je tam, když... Jo, a jsem by to ono. Hovno! No a tam je Polína, my jsme se rozběhli, hop na trampolínu a Ty krávo. My jsme jezdili se skopčákama na seznamovací kurzy z základky. No si zvykneš. tam to dopředu. Mě dělá problém to ustát na nohy, jako ten dopad. To je fakt jenom o zvyku. Cože? Skákej. Já neumím, no. Zkus, prosím se o to. Mám zase do místa? Já, celou trampolínu. Hej. Hovno. Teď první. Kde? Nohy první. Já myslím, že tu dostal to je jednodušší než popředu, protože tady máš Není. větší tu, protože... Jo, Ale dozadu. Jako dopředu je lehký. Dobře. Dobrý? Nevím, asi ne. Co to bylo? Tak jedem, nebo budeme to máš něco. Ještě v oblek nemáme nic. To tam nějaký ženský 1, že? Kolik je? Tak o půlnoci. Tak o půlnoci. Já si to, že vyskočíš do vodu teď. Jako by do svíčka na nohy. Ty vole, to já bych třeba neudělal vůbec. Krávo. No, na nohy je to těžký ústák trochu. To jo, ale jako přetočit si. Pojď. To bylo nebezpečně. Žije? Máme jet tam s tím domů.